77, Susan Peter, asistence hráči 191, Sota Matěj za utkání 2-1. Čas 13. Byl Červená žlostí číslo 21. Matěj Pekr, 2 minuty odražení.
čas 7.38. I pozdí potrestá menším pokutovým trestem za přilížnou hráčů na levé pluše. Trest obvyká hráč číslo 91 Sota Matěj.
2023 Kaja Varene, oba 2 minuty Kubos. Thank you.
Čas 15.41. Vyloučen hráč Hostík číslo 11, Plodna Petr, 2 minuty Háková. Hostí hraje v plném počtu. Thank you.
probíhá poslední minuta první třetiny. Thank you.
čas 25.12. Vyloučil hráč domácí číslo 19, Miloš Jakub, 2 minuty, hráč se znamenou holí. Thank you.
91. Vyloučen hráč domácí číslo 43 Kajava René, 2 minuty sekáň. Thank you.
Čas 34:59. Branku domácí, střela hráč číslo 59, Boskal Patrik. Asistence hráč číslo 23, Kutivný Tomáš. A hráč číslo 24, Rod Tomáš. Stav utkání 2:1. Thank you.
probíhá poslední minuta druhé třetiny. Zkontrolujte si prosím. Thank you.
44-46, vyloučen hráč hostí číslo 9, Erat Román, 2 minuty, nedovolené ránění. Thank you.
71-18. Vyloče hráč hostí číslo 61, Pendelin Luka, 2 minuty hrubost. Ve stejném čase vyloče hráč domácí číslo 25, Kaluža Marek, taktéž 2 minuty hrubost.
čas 55:41. Vyloučen hráč domácí číslo 3, Šeptěřík Petr, 2 minuty sekání.
myslím, že obrovská úleva, že bylo vidět, že jsme to chtěli za každou cenu urvat, že jsme ukázali vlastně pohraní nebo ne, vlastně zápas, který jsme prohrávali. A já si myslím, že lidi musí vidět prostě, že bojujeme, že se jmeme o to, aby jsme se posunuli v tabulce vejš. A já věřím, že doma prostě ty zápasy budeme vyhrávat a že budeme